čarodějnice, jasnovidky a podobné média si myslím, že k Halloweenu a hororovým filmům tak trošku patří. Takže jsem se rozhodla dneska zkusit moje pojetí takové čarodějnice. Nechtěla jsem dělat klasickou čarodějnici, ať už teda takovou tu zelenou z pohádek, anebo čistě vyloženě jako zlou. Spíš bych řekla, že je to taková kombinace mezi médiem, jasnovidkou a čarodějnicí. Sice jsem z začátku neměla úplně přesnou představu, jestli bude opravdu temná nebo ne, ale nakonec mi to z toho stejně tak jako trošku vyšlo. Ale myslím si, že i obecně to chápání čarodějnic je spíše jako negativní než pozitivní, což si každý kolem toho udělá svůj vlastní názor. Takže pokud chcete vidět, jak se tenhle make-up dělá, koukejte dál. Začínám nanášením černé koltušky na celé horní víčko, která bude sloužit jako podkladová báze. Štětcem tušku rozetřu do ztracena, aby přechody byly pěkné. Totéž zapakuji i podél spodních řas. Nyní s koseným štětcem začínám nanášet černý stín se stříbrným šimerem, který se pěkně odleskuje na světle a nepůsobí proto vyloženě temně. Tu černou nanáším klasicky do vnější části oka ve tvaru položeného V. Okraje opět roztírám štětcem do ztracena, tentokrát také používám trošku stříbrného stínu, který mi s roztíráním pomůže a navíc trošku rozbije tu tmavou hranici stínu. Opět nezapomínám na spodní řasy a stín nanáším i tam. Nyní plochým štětcem nanáším fialový pigment. Při práci se sypkými pigmenty vždy doporučuji spíše produkt na oko jakoby položit, než roztírat. Také ten plochý štětec samotný pomůže, protože jakmile začnete po oku jezdit sem a tam, pigment vám spadá všechen pod oči a na očním víčku nebudete mít nic. Do vnitřního koutku oka pro rozjasnění nanáším malé množství stříbrného stínu. Koltuškou vyplňuji vnitřní linku, jak spodní, tak horní. Taková malá vychytávka je použít pro lehké odtažení víčka vatovou tyčinku místo prstu, abyste si nerozmazali korektor pod očima. Nyní nalepím umělé řasy a okraj zamaskuji černou linkou. Tentokrát nedělám žádné velké protažení, spíše jen orámuji řasy. Stejnou koltuškou začínám malovat nepravidelné čáry, představující asi jakoby tekoucí černé slzy. Vždy udělám pár čar a štětcem je lehce rozmažu. Aby linky nezanikly, ještě jsem je vytvořila za pomocí tekutých linek, protože jsou mnohem sytější. Dalším krokem je vystínování fialovým pigmentem, je to ten stejný odstín, jaký jsem použila na oční víčka. A posledním krokem je přidání třpitek. Tyto jsou rovnou už v lepidle, takže je stačí nanášet štětcem nebo prstem, jinak byste potřebovali při používání klasických sypkých glitrů lepidlo samostatně, aby vám třpitky držely na místě. Po přidání třpitek mi přišlo, že jsou ty černé linie trošku nevýrazné a tak jsem je ještě domalovala jednou. Oči jsou teď nyní hotové, ale chtěla jsem je ještě vystínovat čelo a tak jsem na pórovitou houbičku nanesla černou krémovou barvu a tu nanesla podél hranice vlasů. Směrem ke středu obličeje je barva méně výrazná a to dodává takový zajímavý efekt. No a navíc to pomůže zamaskovat vysoké čelo, pokud je máte.
Do barvy jsem ještě nanesla třpytky, aby to celé líčení působilo trochu kompaktněji a jeden element se opakoval na více místech. Posledním krokem jsou rty. Ty jsem orámovala černou tužkou na oči a vyplnila černou krémovou barvou, jelikož černou rtěnku nevlastním. Můžete rtěnku nechat tak, jak je, nebo ji zafixovat jako já černým stínem. Díky tomu vám déle vydrží, bude matná a také, jelikož já jsem použila stíny se stříbrným šimerem, a ty jsou takové efektnější na pohled. A ještě jsem se rozhodla do středu brady vytvořit několik teček, které jsem vytvořila jednoduše tužkou na oči. Takže tohle je hotové líčení. Doplnila jsem ho zlatými náušnicemi a čelenkou, kterou mám strašně dlouho doma ještě z doby, kdy jsem tancovala břišní tanec, takový ten klasický. Takže se to k tomu trošku hodí. A nakonec jsem se teda rozhodla pro tmavou variantu čarodějnice. Pracovala jsem trošku, přidávala, ubírala, co zrovna bylo během toho celého líčení. Ale vím, co jsem chtěla jako použít, tak byly tyhle ty třpítky. A protože jsou taky hrozně vtipný a říkala jsem si, že by ta čarodějnice nemusela být jenom prostě černá. A takže tady ty třpytky jsem vlastně dala pod oči a i tady vlastně kolem vlasu. Takže je to takové trošku jiné než jenom černá bílá. Takže já nevím, líbí se vám tahle médium čarodějnice jasnovídka. Těžko říct, co si pod tím představíte. Takže pokud se vám tento tutoriál líbil, budu ráda, když mu dáte like pod videem nebo se stanete mými odběrateli. Já se na vás budu těšit příští středu. Děkuji vám za váš čas, mějte se krásně a krásný Halloween. Ahoj!